Ahoj děti, začínáme stránku nadepsanou 10, prázdný obdelník. Začínáme je prvním cvičením, otvírám. No, dlouhé cvičení, hodně čtení. Které dovednosti zvládáte, abyste tohle cvičení mohli vypracovat úplně samostatně? Jak se podíváme na první interaktivní cvičení. Jo, přečíst tady to zadání a sestavit k tomu znázornění. Pavel vozil na sáňkách. Dva kluky a osm dívek. Na sáňkách předložku čteme dohromady se slovem, jo? Tak a teďka k matematice. Znázorníme dva kluky, plná nebo prázdná kolečka. Prázdná, samozřejmě. Začínáme prázdnými a jenom dvě, protože dva kluci. No a teďka osm dívek, to přidáme plná kolečka. Když u sčítání něco přidáváme, tak vždycky přidáváme plná kolečka. 5, 6, 7, 8. Výborně máme. A teďka. Pavel vozil na sáňkách šest kluků a čtyři dívky. Poraďte mi, prosím, jak to znázorním. názorním? Mm. Jo, šest prázdných koleček. Dobře jsem slyšel. A teďka čtyři plná kolečka. Děkuji. Tak, to jsme si zopakovali. Znázornění podle zadání, podle nějaké úlohy. A teďka další interaktivní cvičení. Aha, my nemůžeme končit uh, znázorněním. K tomu znázornění sestavíme příklad. Tak, odleva nejdřív prázdná kolečka. Čtyři přidáváme plná kolečka, těch je 5. 4 plus 5 rovná se, kde je první? Ano, 9. Tak, výborně, dál. Tak, spočítejte, nadiktujte. Už jsem slyšel příklad 2 plus 8 rovná se jo, 10, 10. Tak ještě jeden. Aha. 3 plus 5 rovná se kolik? 8? Jo. Výborně. Tak to máme další dovednost. A teďka knížka, klepnem na ní. Jo. Výrok a budeme si uh, dávat nějakou otázku, co máme vlastně počítat. Olin vozil na sánkách 10 kluků a žádnou holku. Asi se holky bály. Tak, na co se zeptáme? kolik dětí vozil Olin. Tak který příklad nám pomůže? 0 plus 10 nebo 10 plus 0? Mhm, 10 plus 0. Takže 10 plus 0 rovná se 10. Olin vozil 10 dětí, ještě jeden. Pepa vozil na sáňkách dva kluky a 8 dívek. To už jsme, myslím, znázorňovali. Takže jaká bude otázka? Aha, kolik dětí vozil Pepa? Výborně žlutý. 2 plus 8 rovná se 10. Pepa vozil 10 dětí. Tak, no a já si myslím, že jsme si připomněli všechno. Tak se do toho můžete pustit samostatně. Vypracujte v klidu, v pohodě je to dlouhé cvičení a až to budete mít, tak si znova puste přerušené video a já vám ukážu řešení. Tak, držím palce. Skvělá práce. Nikomu jsem ale nenapovídal, že má na začátku přečíst nejdříve zadání. Přečti, utvoř otázky a odpovědi, piš a počítej. Takže jste si četli tato zadání, tvořili jste otázky, potom jste napsali příklad, který jste vypočítali odpověděli jste na všechny otázky, no a v průběhu celé té práce vám tady postupně, a já to nějak musím zvětšit, takhle vznikly tyto příklady. A já vám je od zhora dolů přečtu. 0 plus 10 rovná se 10, máte to tam. 1 plus 9 rovná se 10, 2 plus 8 rovná se 10, 3 plus 7 rovná se 10, 4 plus 6 rovná se 10, 5 plus 5 rovná se 10, 6 plus 4 rovná se 10, 7 plus 3 rovná se 10, 8 plus 2 rovná se 10, 9 plus 1 rovná se 10, 10 plus 0 rovná se 10. Tak to jsem rád, že se mi nezamotal jazyk. No a já si myslím, že jsme připraveni na další cvičení, ve kterém s tímto cvičením budeme ještě pracovat. Tak, už se na vás těším.